Vítejte na stránkách oriflame.cz. Zde se dozvíte, jak se registrovat online, aniž byste potřebovali nějaké složité postupy. Zde na vrchu vidíte Zaregistrujte se, tak na tu kolonku si buď můžete kliknout zde, anebo na kolonku dole. Teď vaše otázka je, co získáte, když máte členství. Získáte okamžitý zisk 30% na všechny kosmetické výrobky. Zde se uvádí 30%, dáváme i více slevu než jen 30%. Jedinečnou příležitost, jak vydělávat peníze a zároveň se bavit. Tím pádem získáváte zde i trvalý příjem díky svým zákazníkům a budování skupiny. Přístup ke všem našim programům. Když se zaregistrujete, jsou tam i další programy jako balíčky, wellness, kosmetika, to znamená wellness jako zdraví, je tam i dokonce i vitamíny, koktejly a další. Tak, dáme si kolonku Zaregistruj se. Dále se dozvíte, jak postupovat při registraci. Nyní jsme se dostali na online registrace a zde máme prosím vyplňte údaje potřebné pro vaši registraci. Členství je nyní za 99 korun. Toho se vůbec nemusíte bát, protože firma, když si splňujete určitý úspěšný kroky startu, který budeme probírat později, tak dostáváte svým způsobem dárečky a díky těm dárečkům se vám tato cena vrací. Pokračujeme dál. Tady vyplníte jméno, příjmení, datum narození, e-mail, adresa, PSČ, město, země a zde napíšete mobilní telefon. Potom tady je kolonka internetová reklama, to můžete zadat, anebo můžete zadat osobní doporučení podle toho, jak jsme se setkali nebo jak jste narazili na tohle video. Důležité je zadat registrační číslo sponzora 482 719. Tohle je důležité, to jsem vlastně váš sponzor já. Tím pádem získáváte různé podpůrné materiály, které vám napíší na konci, když mě budete kontaktovat. Tak, tohle to máme všechno vyplněno a pokračujeme dál, dáme registrovat. Tady je špatně vyplněný telefon, na to musím si dávat bacha, aby tam nebyly mezery. Tak dáme bez mezery a teď by mělo být všechno v pořádku. A dáme registrovat. Tady ještě souhlasíme se smluvními podmínkami, to si můžete přečíst později. Tak, dáme registrovat. A nyní nám nabídne stránka, že jsme úspěšně zaregistrováni. Tak, online registrace. Registrace proběhla úspěšně. Vaše registrační data, včetně informací o registraci, čísle a heslu pro online nakupování vám budou zaslána v nejbližší možné době na váš e-mail, takže sponzor, to jsem já, jméno, příjmení a tady je direktor, to je vlastně sponzor nade mnou. Číslo kosmetického poradce, to jste vy, to je vaše číslo, které vám bylo přiděleno. A potom heslo kosmetického poradce, které si pak můžete změnit. Zde je formulář pro vytištění vaší smlouvy. Ten si potom můžete vytisknout, podepsat a poslat na firmu. Tak, po kliknutí zde se vám objeví smlouva o odběru a distribuci výrobku. Tím pádem se stáváte poradcem a můžete zároveň i prodávat naše výrobky. Samozřejmě ne za 100% cenu, ale třeba i za 70% cenu. Teď je jenom na vás, kolik svému kamarádovi nebo kamarádce dáte marží navrch. Jestli mu to prodáte za nákupku a za 100% cenu, to je na vás. Nyní se tady podíváme teda, co získáváte tím, když jste se stali členem. Takže když jste se stali členem pod mou skupinou, tak ode mě dostáváte podporu katalogů, dostáváte podporu prezentací, takže když budete mít své známé nebo kamarády a budete chtít o výdělkové příležitosti Oriflame, můžete mě kontaktovat na telefonním čísle zde dole. Rád vám provedu jakoukoliv prezentaci i u vás doma. Další to získáváte. Díky této smlouvě, když pošlete OP oskenovanou, ano, opakuji oskenovanou, získáváte 3týdenní splatnost na výrobky. Vaše firma vám poskytne za to, že jste odeslali veškeré údaje o vás a jsou pravdivé,
vám poskytne 3100 korun až 3700. Podle toho, jak jste bonitní, částka se neustále navyšuje. Tím pádem se nejedná o půjčku, ale jedná se o splatnost výrobku. Případné otázky mě volejte. Nyní se podíváme na smlouvu. Tady vidíme jméno, datum, mobilní telefon, všechno souhlasí a dole musíme podepsat vámi i mnou, tudíž se nejspíš setkáme. Dále je potřeba oskenovat tu občanku, jak jsem říkal, a zaslat na adresu